všichni mě, že jo, znáte. No, tak máme tady krásnou školu, krásný lidi, i když ne, ale především hodný, jak jinak. Krásný, prostě krása. Já si neumím. Jo, to ty, a ty tam co spletl. Jo, ty tam spletl. Jo, a ty jsem se fakt spletl. A v této krásné škole bydlí naše nejoblíbenější paní učitelka Renata Mrázková. Jaké škole? Jakoby. Řekni, jak je tam dost drahý. Tak, teďko následujeme k našemu milovanému obchůdku, jmenuje se to Supermarket Otava. Jo, jdeme! Tak, tady máme krásnou Otavu. Všechno je v ní samozřejmě jak jinak drahý. I tady máme kasíno, Číňanky, taky. Jo, ale značkový oblečení, no to je asi všecko. Jo, krásné město. Tak, tady vidíte naše nádherné sídliště, máme tady pár baráčků, malý obchůdek, ale za chvilku se budeme podívat na větší. Tady vidíte naše nádherné zmenšené sídliště. Tak, tady vidíte náš nejoblíbenější, největší, skoro nejluxusnější pizzerii tady na sídlišti. Chodíme tam rádi, dost často. To samozřejmě má oranžovou barvu, to znamená, že luxus. No a ne, co bych vám dále asi řekl. Tak, dobrý den, vítám vás, jsme tu zpět a já bych vám chtěl ještě ukázat naše takový nejluxusnější, nejrychlejší, nejlepší auto tady na sídlišti. Tak, co byste chtěli, Škoda, že jo, starý, má to pod kapotou všechno, prostě, no je model a moderní auto. Prostě má to i volán, takový hezkou páčku a no. Tak děkuji za shlédnutí a nashledanou. Jo.